To nejnovější z domova právě začíná. Jsou tu oblíbené naše zprávy. A začneme zprávou z rybníčku českých hvězd. MMA zápasník Mahmud Muradov byl vyhoštěn z České republiky a nesmí se do ní vrátit. Sám se dušuje, že důvody nezná. Spekuluje se, jestli není zapojen do organizovaného zločinu. On sám to ale popírá. Zpěvačka Monika Bagárová se k této informaci vyjadřovat nechce. Podle důvěryhodných zdrojů je jasné, že mezi sebou nemají dobrý vztah a zpěvačka je ráda, že se její dcera Ruminka s otcem momentálně nestýká. Muslimové v americkém státě Nové Mexiko žijí ve strachu. Během pouhých 10 dnů byli ve městě zavražděni 3 muži. Podle policie tato úmrtí spolu mohou souviset. Vyšetřovatelé jsou tak nejspíš na stopě sériovému vrahovi. Oběti byly původem z Pákistánu a Afghánistánu. Všechny vraždy se staly v okruhu necelých 2 kilometrů od areálu Univerzity Nového Mexika. Proto zakladatel tamního islámského centra Abbas Akhil vyzval muslimské studenty žijící v okolí kampusu, aby byli ostražití. Po dokončení se jistě stane atraktivní součástí života v Olomouci a aktivit kolem řeky Moravy. Nová olomoucká náplavka v těchto dnech získává finální podobu. Obložené jsou nábřežní zdi a budoucí promenádu z velké části pokrývají masivní žulové kostky. Provedení musí být robustní, aby odolalo velkému zatížení. Břehy Moravy v Olomouci procházejí historickou proměnou v rámci probíhající etapy výstavby protipovodňových opatření, která ochrání 20 000 lidí a majetek v hodnotě 3 miliard korun. Rychlý zásah strážníků, pistol položená na zem, prohlídka a poučení 2 mladíků, že si nemají hrát nevhodně. Tak vypadala akce na jedné z ostravských zastávek MHD v ostravském Přívoze. Vše začalo, když po 10. večer zavolal svědek na linku 156 a oznámil, že 2 mladíci manipulují s krátkou střelnou zbraní u zastávky MHD v Přívoze. Hlídka strážníků se po příjezdu k zastávce Hlučínská přiblížila k 2 mladíků ve věku 15 a 19 let, kteří seděli na lavičce poblíž zastávky. Jeden z mladíků měl opravdu v kapse vesty předmět, který vypadal jako krátká střelná zbraň. Strážníci proto mladíka vyzvali zákonnou výzvou, aby zbraň vydal a položili ji na zem. Mladík spolupracoval a zbraň odložil. Následnou kontrolou bylo zjištěno, že žádnou jinou zbraň u sebe nemá. O vizuální kontrole zbraně strážníci zjistili, že se jednalo o napodobeninu krátké střelné zbraně vylisovanou z plastu, která neměla žádnou funkci. Oba mladíky strážníci poučili o nevhodnosti manipulování s napodobeninou střelné zbraně, zejména na veřejnosti, čemuž oba porozuměli. A dnešní zprávy jsou u konce. Já vám děkuji, že jste se dívali a těším se opět zítra večer. Na viděnou.